My dnes otevřeme Boží slovo v tom pokračování, tak jak postupně, dá se říct, verš za veršem procházíme. První list Korinským, 14. kapitola. Je to zvláštní text, asi bych si ho normálně nevybral na kázání, ale tím, že se snažíme vykládat verš po verši a procházet tím jednotlivými pasážemi, tak nedá se vyhnout tomuto textu. Tedy budu číst a věřím, budete spolu se mnou sledovat ten oddíl toho prvního listu Korinským 14. kapitole a budu číst od 1. do 5. verše. A tam čteme toto. Usilujte o lásku a dychtěte po duchovních projevech. Nejvíce však, abyste prorokovali. Neboť kdo mluví jazykem, nemluví k lidem, nýbrž k Bohu. Nikdo mu nerozumí. Duchem mluví tajemství. Kdo však prorokuje, mluví lidem k budování, pozbuzení a útěše. Kdo mluví jazykem, buduje sám sebe, ale kdo prorokuje, buduje církev. Chci, abyste všichni mluvili jazyky, avšak ještě více, abyste prorokovali. Kdo prorokuje, je větší než ten, kdo mluví jazyky, ledaže by i vykládal, aby se budovala církev. Ano, Hospodine, děkujeme ti za to, že můžeme číst tvé slovo, že můžeme být uváděni do veškeré pravdy. Tak milostivě shlédni na mě, na nás, aby jsme pochopili to, co si dal zapsat svým služebníkem pod vedením Ducha Svatého. Ať je to tobě na slavu, nám na pozbuzení. Pánu Ježíši Kristu. Amen. Apoštol Pavel po tom, co Korinským napsal, jak vůbec reaguje, jak jedná, vůbec jak má, nebo dokonce jak nemá jednat, jaké má mít nebo nemá mít postoje člověk, který stojí v lásce agape. A víme, že láska agape je darem Božího ducha vůbec součástí toho ovoce, nebo Boží láska byla vylita do našich srdcí. To není něco, co můžeme sami vypůsobit. A potom, co ukázal vlastně ta 13. Korinským, to byla ohledně lásky, že? V tom kontextu. Je něco víc, než jenom nějaké duchovní dary. Usilujte o tu lásku. A my jsme minule skončili právě v tom, že proroctví a ano, a i poznání, to pomine. Přijde něco, co bude, co vůbec pomine, tedy proroctví a poznání, ale dar jazyku, ten ustane. Něco podobného, jako když máte bublinky ve vodě a najednou vyšumí a už nejsou, ustanou. A tak právě v tom pokračujícím oddíle napsal, že pokud chtějí usilovat, mají usilovat o lásku. Ukážu vám ještě větší, lepší cestu, láska, že? A právě v té lásce, kterou mají mít a mají prohlubovat, mají se rozhoňovat v této lásce, jedině takto můžou právě těmi duchovními dary, které Korint oplýval mnohem. Jedině právě skrze lásku těmi duchovními dary můžou ostatním bratřím, sestrám správně sloužit ve svém sboru. Vždyť je to právě Bůh, který skrze Ducha Svatého do církve dává dary. V té době to tak bylo a dnes je to tak. Duch Boží dává dary, jak sám chce a dává je proto, abychom si sloužili jeden druhému navzájem a právě v té lásce. Právě nedostatek lásky v korinském sboru, v tom byl ten problém, protože ty duchovní dary používali nesprávně, nesprávným způsobem. Vyvyšovali se, ukazovali, já mám lepší dar, ty máš horší dar, dar jazyku je lepší, tamto je méně cenné, tamto je více důležité. A korinští tedy upřednostňovali to své osobní, dokonce to osobní budování, než to společné. A tímto způsobem vlastně ubližovali nejenom jeden druhému v té církvi ve sboru, ale zároveň si ubližovali, že to poškozovalo i je samotné. A právě v této 14. kapitole apoštol Pavel dává vedle sebe dar proroctví a dar jazyka, nebo jazyků. Korinským vysvětluje, že každý z těchto darů má svůj účel, každý má svůj záměr, ale ten důraz, který dávali korinčtí na jazyky, tak byl mylný. Jazyky jsou takové, že jsou až na tom
druhém místě. Až na tom doslova konečně posledním místě, jestli si vzpomínáte, v tom seznamu, kde 12. kapitole, byli někde až hodně, hodně daleko. Tedy nejsou na prvním místě jazyky. A proto jsme četli ten text. Usilujte o lásku a dychtěte po duchovních darech. Tedy usilujte o lásku. U tu lásku, o které apoštol Pavel psal v té 13. kapitole. A pak jsme četli, usilujte, dokonce dychtěte po proroctví. Víte, ono tady je důležité zmínit, že láska určitě nevylučuje, když je člověk v lásce, tak určitě nevylučuje žádný z duchovních darů. Právě naopak, všechny duchovní dary mají být užívány právě v souladu s láskou. Tak jak to vidíme, že to nefungovalo v Korintu. Oni měli ty dary, ale nepodřizovali se právě lásce. Možná někteří z Korintu by mohli dojít k závěru, že když je k tomu tak s těmi duchovními dary, takže vlastně nemají usilovat o ty okázalé dary. Že nemají nadřazovat jeden na druhý dar, a to bylo zdůrazněné, tak vůbec asi nejlepší by bylo, pokud chceme zachovat jednotu církve, tak možná nejlepší bude, když ty dary nebudeme vůbec používat. A tam byl samozřejmě, to byl extrém, protože my musíme mít stále na paměti, ty duchovní dary byly dány do církve, a aby je správným způsobem užívali pro službu jeden druhému. To budu několikrát opakovat. Duchovní dary byly dány do církve, aby jsme sloužili jeden druhému. A tak víme, že koniční mnohdy brali to z extrému do extrému. Když ne tak, tak vůbec, že? A apoštol Pavel říká, ne, usilujte. Když víme, že Duch Svatý dává dary, jak sám chce, přesto všechno, napsal Pavel, koninští z Boží milosti, vy můžete usilovat o tyto dary. Jestli si vzpomínáte, tak už právě ve 12. kapitole, v tom 31. verši jsme četli, vy však usilujete o větší dary milosti. Vzpomínáte si, právě v té části jsem zmiňoval, že v textu my čteme v té 12. kapitoli 31. verši. A proč to zmiňuji? Protože tady jde o úplně naprosto stejné řecké slovo. My to máme samozřejmě v našem studijním překladu přeložené jako dychtěte po duchovních projevech. Ono to zní jako imperativ, což je to samé slovo, že? A přitom toto slovo řečtině je ve stejném tvaru i v oznamovacím způsobu, ale zároveň v tom imperativu. Takže kontext ukazuje, jestli je to příkaz, anebo je to pouze oznámení. Ano, tedy usilujte, můžeme říct příkaz, anebo usilujete, oznamovací způsob. Oboje gramaticky možné. V tomto výrazu dychtěte, tedy usilujte, nebo usilujete o duchovních darech, Pavlovi určitě nejde o tu správnou touhu, nebo jde mu o tu správnou touhu s cílem použít ty duchovní dary společně k Boží slávě. Právě ve sboru. Tady nejde určitě o nějakou osobní touhu, zatím nemůžeme hledat nějakou tu osobní touhu získat ten duchovní dar, který vlastně nemám. Slovo dychtěte je dokonce v množním čísle, což má také ukázat, že má jít o společnou touhu celého korinského sboru. Tady nejde pouze o nějakou touhu jednotlivce, který po něčem dychtí. Až někdy nezdravě, já tenhle dar nemám, tak budu dychtit potom. Toužit, usilovat. A dostal jsem příkaz, tak já mám usilovat. Ne, dychtěte všichni ve sboru, ať se rozhodňujete, ať ty dary, které Bůh ve sboru dal, ať je používáte společně. Po čem tedy mají společně dychtit? Hlavně nejvíce po proroctví. A proč? Protože proroctví přinášelo pro celý sbor v té době větší požehnání, můžeme říct více úžitku, než dar jazyků. To slova než mluvení jazyky. Když totiž to v té době používal někdo dar jazyků a promlouval by ve sboru cokoliv, tak by takovému člověku, který ostatní naslouchají, by mu nerozuměli. Ano, sám Bůh by mu asi rozuměl, určitě, ale ostatní by daný jazyk nerozuměli a neviděli by, co říká.
Jak by na tom byli ostatní bratři, sestry? Možná by slyšeli něco, ale nerozumí tomu. Možná, že by člověk mohl mluvit i krásné, hluboké pravdy o Bohu, o Pánu Ježíši Kristu, ale jestliže nikdo z posluchačů nerozumí, tak to určitě neprospěje k společnému budování církve. Víte, Pavlovi především šlo, aby zdůraznil ten fakt, že duchovní dary byly pro církve dány pro budování církve. Pro společné budování církve. Pavel tady použil to slovo, které je používáno ve stavebnictví. Uvědomujeme si, když se staví budova, tak se buduje budova. Jsou nějaký základy, pak jsou další okna, tak podobně, až na konci střecha. To budování se staví. A víme, že základem je Kristus, pak jsou apoštolové, proroci, a církev je stavěna. A je to krásný ten obraz, kdy víme, že církev je chrámem Ducha Svatého a my jednotlivé části, údy, jsme také ty jeho kameny, živé kameny a budeme se v tu svatou stavbu. Úžasná věc, v ten velký celek. Ano, právě ta 14. kapitola, v tom textu vidíme takové tři aspekty jazyků, tedy daru Ducha Svatého. Vidíme za prvé to jejich postavení. Tady jazyky jsou určitě nejnižší. Určitě jsou nižší než proroctví. To si musíme uvědomit i na základě té 14. kapitole. To vidíme od 1. až do 19. verše. Jazyky nejsou na tom prvním místě, kdy korinčtí si mysleli, že jsou. Za druhé jejich záměr, tedy těch jazyků. Jazyky jsou znamením nevěřícím. Ne věřícím. To budeme procházet, když budeme procházet 20. až 25. verš. A také vidíme aspekt jazyků, že jejich používání musí být systematické, omezené a spořádané. To není tak, že každý si může kdokoliv, jakkoliv, cokoliv, že? Když tedy postavíme vedle sebe dar proroctví a dar jazyků, což apoštol Pavel v té 14. kapitole činí, tak při proroctví prorok mluví vždy jazykem, kterému ostatní rozumí, že? A právě toto ostatní posluchače, bratry, sestry, také slovo buduje. Buduje, protože mu rozumí. A to je ten velký rozdíl mezi darem jazyku a proroctvím. Když Pavel popisuje proroctví, že prorok buduje, pozbuzuje, utěšuje, tak samozřejmě nedefinuje tím určitě postavu proroka. Tady se Pavel snaží poukázat na to ovoce, které to, ta zvěst, to proroctví, které říká, co přináší, to ovoce. Jde o tu zvěst, která je přinášena v tom srozumitelném jazyce. Při proroctví máme my mnohdy, a to si přiznejme, když nám někdo řekne, dobře, tak co je proroctví? Tak proroctví možný máme v smysli takové to, když Bůh dává člověku, kterého si k tomu vyvolil, povolá, zmocnil svým duchem, tak častokrát říkáme, proroctví, to je někdo, kdo vykládá budoucnost, prorok, že? Víte, co se stane? Bůh řekl a to, co se stane. Ale prorokovat znamená stát před někým a oznamovat. To dělali proroci. A proroci to činili. Proroci mnohdy připomínali pouze to, co Hospodin ve svém slově už dávno dal zaznamenat. Mnohdy opakovali to, co bylo řečeno. A někdy samozřejmě přinášeli i nové věci. Samozřejmě my dnes, když čteme srozumitelným jazyce texty Božího slova, mnoha proroctví ve starém zákoně, ale i novozákonní texty, mnohé věci jsou nám dodnes zahalené, skryté, když známe význam slov, přesto jim nerozumíme. Ale tady jde o to celkové ovoce, které vidíme, co přináší dar proroctví, tedy v tom srozumitelném dialektu, srozumitelném jazyku, a naopak, co přináší potom dar jazyků, kde není možné rozumět, natož pak pochopit, co daný člověk říká. My dnes samozřejmě můžeme usilovat ne o proroctví, tak jak jsem už to zmiňoval minule, ale máme touži potom, aby si Bůh povolal i dnes na svou vinici další služebníky. Věřím, že máme tu milost a možnost se modlit za další nové vykladače Božího slova. Aby ten, kdo možná nikdy neměl příležitost, aby zvěstoval. Víte, a to se nejedná pouze o někoho, kdo je kazatel. Věřím, že se to týká všech nás. I my, když
jsme Boží děti, můžeme se sdílet s bratrem, sestrou srozumitelně o Boží slovo. Sdílet se, co jsem četl, co mě pozbudilo, co mě napomenulo. My každý z nás máme možnost studovat, číst, učit se z paměti Boží slovo. A skrze Boží slovo pak můžeme přinášet bratrům, sestrám, ale nejenom jim, komukoliv, tím srozumitelným způsobem to pozbuzení, to potěšení, tu útěchu, ale mnohdy i napomenutí, když vidíme, že bratr, sestra klesá, padá v nějakých věcech, které vidíme, že se Bohu nelíbí, tak v lásce sloužíme jeden druhému, máme zájem jeden o druhého. My máme sloužit jeden druhému ke společnému budování. Opět to opakuji. A víte, my se dostáváme do toho druhého verše, kde jsme četli, neboť kdo mluví jazykem, nemluví k lidem, nýbrž k Bohu. Nikdo mu nerozumí, duchem mluví tajemství. Tady bych nám dal trošičku zpozornět. Tady jsou dvě možnosti výkladu tohoto druhého verše a potom na základě toho druhého verše vůbec to pokračování té 14. kapitoly. Buď je to ten první, jestli si to zapamatujeme, o čem Pavel píše, je dar jazyku, tedy dar Ducha Svatého. A v takovém případě, když někdo mluví ve sboru nesrozumitelně a není výklad, překlad církvi, tak pochopitelně církev není budována v tomto kontextu. A v takovém případě člověk v církvi má naprosto mlčet. Jazyky, kdybychom byli nesrozumitelné, tak je to naprosto k ničemu. I kdyby člověk mohl chválit Boha, říkat jakékoliv věci, tak když mluví někdo nesrozumitelným jazykem, tak my nemůžeme na to reagovat. Nemáme z toho nic. Víte, a propos mimochodem, a je zajímavé, že my dnes se setkáváme s tím, že i na modlitby se setkáváme s tím, že jsou mnohdy zaznívají modlitby v cizím jazyce u nás. Teď nemyslím slovenský jazyk, ale myslím jiný jazyk, že? A my mnohdy řekneme otevřeně amen, ale otázka, rozumějte tomu, za co se ten daný člověk modlí? A já říkám to sám ze své zkušenosti, protože jsem byl i v Rumunsku a navštívil jsem některé sbory a když mi to nikdo nepřekládal, neměl jsem to svědomí, abych řekl amen na něco, i když on ve víře můžu říct, určitě dobrořečil, chválil Boha. Možná některé slovíčka už jsem pochytil, ale celý kontext jsem nevěděl, jestli chválí Boha, asi jo. Mnoho lidí řeklo amen, ale já se nemohl, protože jsem nerozuměl, protože jsem byl já sám tím cizincem v té dané zemi. Takže pokud tedy není ve sboru vykladač, překladatel, správně by neměla zaznít žádná slova. Budeme to potom číst ve 14. kapitole 28. verši. A přitom my víme, že všechny duchovní dary, dané Duchem Svatým, byly dány do Kristovy církve primárně proto, aby budovali Kristovu církev. Stále se točíme kolem stejné věci. Dary duchovní byly dány proto, aby budovali církev. Co člověk buduje, když by slyšel nějaké nezrozumitelné slova, když by vám někdo řekl nějaký biblický verš, možná slovo pozbuzení, kterému stejně v tom jazyce nerozumíme. Nebylo by to k ničemu, že? A přitom všechny duchovní dary byly dány pro službu lidem, ne pro službu Bohu. Bůh nepotřebuje dát člověku nějaký tajný jazyk, aby člověk s ním komunikoval. On samozřejmě rozumí všemu, všem jazykům, ale jaký by to mělo smysl mluvit s Bohem nějakým způsobem, že? My totiž to, když nad tím přemýšlím, my nikde v Božím slově, zkuste mi najít nějaký text, kde vidíme nějakou modlitbu, kde by člověk mluvil nějakým jazykem, kterému bychom nerozuměli. Nemáme dokonce nikdy napsány žádné omílání nějakých opakovaných slov v tom extatickém, nesrozumitelném zvuku. Takovému člověku nikdo nerozumí, že? Dokonce, když nad tím přemýšlíme, tak sám Pán Ježíš Kristus, kdybychom si otevřeli Matouše 6. kapitolu, 7. verš, říká, když se modlíte, neopakujte naprázno slova jako pohané. Pozor, pohané se také modlí a opakují naprázno nějaké slova?
neboť se domnívají, že budou vyslyšeni pro množství svých slov. Tedy i pohané mnohdy mluví svá nesmyslná opakující slova v modlitbě, nějaké modlitbě, asi k nějakému bohu, že? Božstvům, ale my tímto způsobem se nemáme takto modlit jako pohané. Ne na prázdno, ne opakování. Proto naše modlitba není jenom dvě slova anebo něco, ale vyjadřujeme, modlitba je rozhovor s Bohem, že? Tedy ten první pohled byl, že je to, o čem Pavel píše, dar jazyku, ale samozřejmě pakliže to nikdo není, kdo by vykládal, tak pochopitelně má mlčet ve shromáždění. A ten druhý pohled je, že Pavel v tomto verši mluví o té napodobenině daru Ducha Svatého, tedy těch pohanských jazyků. Z historie víme, a můžete si to dohledat, že jsou i jazyky, takové to blábolení, kde i nevěřící lidé při různých rituálech mluvili, opakovali jazyky a neviděli, co říkají. A já se osobně přikládám k tomu to pohledu a vysvětlím vám, proč. Proč si myslím, že právě ten druhý verš vůbec a potom následné věci jsou rozložené tímto způsobem. Ono v kontextu, a to je důležité, říct celého dopisu korinským, víme, že korinští jednali v mnohých věcech tělesně. Přinášeli do křesťanství mnoho praktik právě ze svého předešlého pohanského života, že? A proto byly tam ty problémy s tím masem obětovaným modlám. Proto tam byly ty sexuální nemravnosti ve sboru, vůbec ta sexualita, manželství, tak se nemáme ženit, vdávat, anebo je to správně, anebo co teda jakoby s těma kněžkými lásky, anebo potom neřád při večeři páně. Vidíme tam ten nepořádek a právě v těch duchovních darech, projevech neměli jasno. Naprosto stejně, že? Přinášeli si ty věci z toho pohanství a Pavel proto jim psal vůbec ten začátek té 12. kapitoly. Chci, abyste měli jasno, co se týče duchovních darech. A na základě tohoto kontextu je dobrý důvod se domnívat, že Pavel píše tento text právě s tím poukazem na tento extatický jazyk, tedy ne dar Ducha Svatého, ale ten extatický jazyk. Ano, na základě toho já to tak vnímám, že a některý teologové se domnívají, že v textu vidí rozdíl mezi tím, jak Pavel použil jednotné číslo, jazyk, a množným číslem jazyky. Při použití jednotného čísla označoval to pohanské mumlání, ten extatický jazyk, a při použití množného čísla mluvil o duchovním daru, tedy jazycích, které je možno vykládat, překládat, tak jak ho čteme ve Skutcích 2. kapitole, že? A právě verš 2. 14. kapitoly, 2. verš a 4. verš je použité jednotné číslo, které popisuje to mumlání těch nesrozumitelných slov. Je to ten jeden jazyk. Víte, zvláštní, že ekumenický překlad, jestli někdo má ekumenický překlad, tak můžete se do toho podívat. Použil dokonce slovo v té 2. kapitole a potom, myslím, i v 4. kapitole ve vytržení, že? A potom v Králický Biblii najdeme slovo cizí, nebo cizím, cizím jazykem, jiným jazykem, cizím. Kde se nejspíš snažili o to rozlišit mezi tím jedním jazykem, tím mumláním, a potom těmi jazyky dara Ducha Svatého. Což samozřejmě tady musíme říct, a to je zdůraznit, kdybyste šli do originálu, tak ať už to vytržení, anebo to cizí, v originálu nenajdeme v řečtině. Je to dodatek do vysvětlení, snaha o vysvětlit. Ale možná mi namítnete, ale v textu čteme, v té druhém verši, že takový člověk, který mluví tímto extatickým jazykem, tak jsme četli, mluví k Bohu. Tak moment, mluví k Bohu. Opět, tady chci zdůraznit, že v tomto případě před slovem Bůh tam chybí v řečtině určitý člen. Co by se stalo, kdybyste tam četli Bohu s malým B? A ono to tak je. Tady chybí určitý člen. Ano, když autoři Nového zákona chtějí zdůraznit, že jde o Hospodina Boha, tak je uveden vždy jako ten Bůh s určitým členem. Ale tady vidíme, že jde o Boha s malým B. Jenom taková suvka, něco podobného čteme ve Skutcích 17. kapitole. Myslím, že je to 23. nebo 28. verš,
kdy apoštol Pavel je na Areopágu a vidím, říká, že uctíváte mnoho božstev a tady je nějaký pomník neznámému bohu. Tam taky není určitý člen. Neznámému bohu. Když potom používá tento obraz na to, že já vám zvěstuju toho pravého boha, toho boha. Tedy někteří kořinští svým mumláním, tím extatickým jazykem, kterému nikdo nerozuměl, oslavovali svá pohanská božstva. Proto Pavel to takto píše. Šlo mu nejspíše o to, kdy ukazuje, vy ale v církvi děláte nějaké divadlo. Kdy nejspíše skrze vás nemluví Duch Svatý, ale možná démon, nebo z vlastního ducha, ne z Ducha Svatého. A právě možná mluvíte právě ty tajemství, která zněla, nejspíše byla spjata s nějakým pohanským mystickým věcmi a ostatní lidi tomu nerozuměli. Pouze možná nějaký jednotlivci. A vidíme to, to není to tajemství, které jsou jiná, které čteme v Božím slově, že? My víme, že Bůh má také svá tajemství a čteme je na některých místech a toto tajemství bylo zjeveno a tak dále. Ale vidíme ten kontrast, to jsou tajemství, ale potom, jestli se jedná o tajemství Boží, ty nám jsou zjevena, jsou nám odhalené. Tedy tento druhý verš je podle těchto již zmíněných argumentů Pavlovým popisem toho, co oni sami dělají, a Pavel je tímto popisem v podstatě napomíná. Samozřejmě někteří se mnou nebudou souhlasit. Pro některé je tento verš popisem toho, jak to má správně v církvi být. Studujme. Pojďme do těch textů. A můžete i se mnou argumentovat. A tak my se dostáváme právě do toho čtvrtého verše, protože ten třetí verš jasný. Kdo však prorokuje, mluví k lidem a budování, pozbuzení a útěše. To už jsem zmiňoval. Proroctví je jasně dané proto. Ale někdo může pak namítat, dobře, ale co nečteme ve čtvrtém verši toto? Kdo mluví jazykem, opět jednotné číslo, buduje sám sebe. Ale kdo prorokuje, buduje církev. V této souvislosti je na místě otázka, dává Bůh, Duch Svatý, skutečně duchovní dary znovuzrozenému člověku proto, aby byl sám budován? Znamená to tedy, že kdo mluví jazykem, buduje sám sebe? Jsou to tyto duchovní dary dány proto osobní budování? O to šlo Pavlovi v těchto kapitolách 12, 13, 14, aby bratři a sestry byli hlavně sami budováni? A nebo naopak, ukazuje to celou dobu korinským svým přesným opakem. Já se vás snažím vyprovokovat v tom myšlení. Já se domnívám, že je to přesně popis toho, jak to on činí a jak to být nemá. Protože celou dobu ukazuje ty dary, které vám Bůh Duch Svatý dal. To není proto osobní budování, ale abyste budovali církev, ostatní bratři, sestry. Tedy pokud mluvíš jazykem, ano, tak buduješ možná sám sebe, ale tak to být nemá. Pokud jde o dar Ducha Svatého a o ty jazyky, tak byly dány pro budování církve. Láska agape vždycky bude vést člověka tím duchovním darem k tomu, aby sloužil tomu druhému, ne pouze sám sobě. Láska nehledá svůj prospěch. Nehledá. A jestliže máš nějaký dar a hledá svůj prospěch, tak to není k lásce. Víte, kdybychom tento verš vytrhli z kontextu, a mnohdy se to tak dělá, tak bychom možná přišli k takovému závěru, že ano, tak já mám dar jazyku a já sám sebe buduji, že? Ale při pozornějším čtení vidíme, že v tomto oddíle vůbec té 14. kapitole je více než normálně zdůrazňovaná církev. Církev, církev, církev. To není dar pro tebe osobně, ale je to pro církev. Všechny dary. Znamená to tedy, že apoštol Pavel mluvil o ne osobním domácím modlitevním životě znovuzrozeného křesťana, který se má modlit doma. Určitě ne. Tady nejde o ten domácí modlitevní život. Vždyť víte, kdybychom například používali další duchovní dary, třeba si představte, že
Jako kazatel mám duchovní dar kázat. A v stejném obrazu, jenom imaginárně. Takže začnu ten dar používat pro osobní budování sebe sama. Takže si připravím kázání, udělám exegezi, připravím si text, mám krásně body, rozeberu si to a pak si stoupnu krásně přes zrcadlo doma a sám sobě si to budu kázat. A pak si řeknu, tak jsem pozbuzen a budován ve víře. Dává to smysl? Já se snažím logicky ukázat na ty věci. Nepohrdáme tím, samozřejmě, ale vidíme, že ty dary jsou dány ne kvůli tomu, abychom sami sobě sloužili, ne pro sebe, ale abychom tímto darem, v tom kontextu, jak vidíme Korinským, vy si sloužíte sami sobě, ale to je špatně. Vy máte dary, abyste sloužili jeden druhému. Pavel tedy neobhajuje použití daru jazyků k vlastnímu budování, nebož odsuzuje jakékoliv použití daru jazyků v církvi, když ten dar nepomáhá druhým. Jediné, kdy dává to smysl, je když člověk sám tomu rozumí, když je to tedy dar Ducha Svatého, a to se budeme procházet dále, ale když je to také, co je předloženo, co je řečeno, tak je vyloženo. Jak to čteme v tom 5. verši. Leda, že by někdo vykládal, nebo sám ten člověk přeložil, co řekl. A právě vidíme v takovémto případě to pomáhá. Právě vidíme v takovémto případě to buduje církev, protože všichni ostatní tomu rozumí. Že? To je pak přesně ten duchovní dar jazyků, který není používaný potom v té sebelásce, ale naopak té lásce agape, která nehledá svůj vlastní prospěch, ale vidí a touží po prospěchu, touží potom budovat ostatní bratři, sestry. Ne pouze sám sebe, skrze ten svůj dar. A tak apoštol Pavel i říká, tak jsme to četli, samozřejmě v tom 5. verši, teď jsme v tom 5. verši, určitě Pavel nepohrdá darem jazyku. Vždyť je to dar Ducha Svatého a nakonec my budeme procházet i tím textem, více než dojný, já mluvím jazyky, že? Co ale tím tedy myslí, když napsal ta slova? Chci, abyste všichni mluvili jazyky. Avšak ještě více, abyste prorokovali. Kdo prorokuje větší než ten, kdo mluví jazyky? Leda, že by vykládal, by se budovala církev. Co tím chtěl vlastně vyjádřit, že by chtěl, aby všichni mluvili jazyky? Znamená to, že Pavlova touha byla, aby všichni v tom těle Kristově byli tím okem? Aby byli všichni tou rukou, aby byli všichni tou nohou? Určitě ne. Pavel uznává, že tento dar sám nikdo si nemůže nárokovat, protože je to Duch Svatý, který dává sám, jak chce. Víte, když je to zvláštní, něco podobného čteme s ohledem na proroctví, už u samotného Mojžíše, kdy, jestli si vzpomínáte v Numeri 11.29, té druhé části, kdy říká, kéž by všichni Hospodinu v lid byli proroci. Kéž by, kdyby Hospodin na ně dal svého ducha. A my máme jeho ducha. Kéž by všichni byli proroci. I Mojžíšovi touhou bylo, aby všichni lidi byli proroci. Pavel si byl určitě naprosto vědom toho, že Bůh, Boží vůli není, aby všichni měli naprosto stejný dar, stejný duchovní dar. Proto jsme to četli už v minulých verších 12. kapitoly 29 až 30, že? Skutečně Pavel nechtěl, aby, nebo to nebyl záměr, aby všichni prorokovali. Samozřejmě si to nepřál. Nakonec ani to není možné právě proto, že to nepřenášíme z člověka na člověka, ale je to Bůh, který dává Duch Svatý. Je to pouze hypotetické naznačení, že pokud bratři a sestry v Korintu touží po darech, které nedostali, mají toužit aspoň po takových, které jsou ne trvalejší, ale které jsou přednější, které jsou primární, ne ty sekundární, ty druhotní. A ten druhotní další je skutečně ten jazyk. Oproti tomu proroctví. Proroctví je důležitější. A stále musím mít na paměti, že v té době si nemohli vzít jako my dnes pro pozbuzení, pro napomenutí, pro vyučování Boží slovo. V té době se teprve texty Nového zákona psali. Pavlovou touhou bylo, pokud to bylo na něm,
aby všichni prorokovali. A proč? Protože tímto darem se buduje celý sbor. Je tam ta vzájemné budování se, ten duchovní růst. Pavel dává určitě na první místo to budování, což přinášelo proroctví, tedy Boží slovo, zvěstované, kázané, vyučované. A to mělo být na rozdíl od toho, což bylo to druhotné, ten dar jazyku. Kdyby někdo i měl dar jazyku, ale nikdo to nevykládá, tak to nebude budovat žádným způsobem církev. A tak zkusme nad tím přemýšlet, co dnes, s čím odcházet vůbec, jak prakticky uchopit toto slovo. Každý z nás, Božích dětí, máme nějaký dar. Každý z nás jsme, pakliže jsme znovu zrození, jsme dostali duchovní dar. A teď je otázka, jak můžu já osobně, konkrétně církev budovat. Právě s tím darem Ducha Svatého, který jsem dostal. Jak já můžu osobně budovat církev právě v té lásce. Lásce agape. Lásce k Bohu a k lásce bližním. My se máme vzájemně a můžeme, musíme, je to výsada, mezi sebou budovat, pozbuzovat se, napomínat se při následování Pána Ježíše Krista. Říkat jeden druhému Boží slovo. Je otázkou, víte, jak my uvažujeme a o tom, když máme to společenství, když přicházíme na bohoslužbu. Toužíme se setkat proto, abychom pouze si sedli a poslechli a aby nám někdo sloužil. Mnohdy se to stává. Ze začátku víry, ano, přicházíme, načerpáme, toužíme po obecenství, toužíme prostě se vzdělat, poznávat Boží slovo a to je všechno v pořádku. Ale právě při tom růstu najednou bychom měli rozpoznat, ale já bych chtěl sloužit druhým. Já bych chtěl sloužit druhým. Já bych chtěl budovat nejenom sám sebe. Já toužím potom, aby i moji bratři, sestry byli budováni ve víře, v lásce. Aby ten dar, kterým Pán Bůh dal, aby tím darem sloužili. I když to bude otevírání dveří, já nevím, já teď neříkám, že to je dar Ducha Svatého, ale cokoliv, co ti Pán klade na srdce, jak tě Pán vede, to je právě ta skutečná láska. Láska agape. Bůh nás nespasil proto, aby jsme si jenom pouze sedli. A nebo aby jsme jenom dívali se na internet a poslouchali, měli plnou hlavu vědomostí a ničemu to není. Ale naopak, aby jsme sloužili jeden druhému. Vidíme, jak je důležité mít to obecenství. Sloužit jeden druhému. Budovat se jeden druhému. O tom je ten text. O tom je 12., 13., 14. kapitola. Aby církev rostla. Aby byla budována. Aby skrze ten dar, který tobě, Hospodin Bůh, skrze svého ducha dal, aby si v lásce sloužil jemu na jeho slávu. Ať nás Pán požehná, aby jsme byli těmi, kteří hledají nejenom pouze ten svůj vlastní prospěch, ale prospěch všech na jeho slávu.